Za jako první, jo? No. Bolela pata, tak jsem se tam radši nechal vystřídat. Bože, na polovinu! Dobře, a pojď! Abranku to vystřel! Tome, pojď, střelej! Tome, pojď, abranku! Tome, a když se trefí, tak je tam, pojď! Ať to před něho skočí! Snaž se, snaž ho! A pojďme do Mirána, ty balony, pojď! Musíš ho dojít, dojít ho! Nesmíš ho nechat hrát! Dobře, dobře! Jirko, pojď dolejný, Jirko, pojď dolejný! Pojďte sem, Jirko, tady pojďte na lajnu! Přes Jirky nohy na zemí, tak? No, pojď!